Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze série Dr. Z zkouší. Máme tu hru, která se jmenuje Death State. Je to, podle Steamu se jedná o roguelike bullet hell hru, která je zasazena do bizarního světa, dimenziálního průzkumu. Můžeme hrát jako rozdílný množství postav, který se snaží zjistit, nebo snaží odhalit osud profesora Ellenberga, který otevřel portál do prázdnoty. Takže to je takový úvod do hry Death State. V podstatě se jedná o další roguelike střílečku, kterých je mraky. Uvidíme, jestli tahle nabízí něco zajímavého, uvidíme, jestli tahle přináší něco nového, uvidíme, jestli tahle stojí za to hrát. Já mám takový pocit, že cenově se pohybuje Death State za 14,99 euro, což je vždycky trošku, jak je to na 10 euro tak nějak, tak už by to mělo být fakt jako nějaký zajímavý. Pojďme se kouknout na options, prvé se pojďme kouknout na graphics teda, takhle. Zde si můžete přepnout, je to trošku zvláštní, hra se spustila ve Windows v 4:3 aspektu a v strašně malém rozlišení. Můžete si tady přepnout mezi Windows a fullscreenem, opět chybí borderless Windows. Tohle, no je to takový pofiderní to přepínání. Musí se to restartovat pak ta hra. Options. Změna hlasitosti hudby, zvuku, auto pickup off, mouse move off, hitbox visible on, controls. Podívám se na controls, podívám se, jak se to ovládá. Pohyb, VASD, jasně, ability Qčko, potion Rko, asi Rko, jo. Stop fire, přestat střílet, left shift, aha, a jak je začít střílet? Možná střílíme neustále. Stop moving, right mouse. OK. Dodge up, dodge down, dodge left, dodge right. A můžeme vyhýbat, takže to jsou šipky. Použít relik Ečko. Fkem interact a Cčkem inventory. Tak a active dodge space. Dobrý, tak pojďme na to, stejně si z toho nic nepamatuju, z těch controls. Zase si dáme klasicky nějakých 15-20 minutek, uvidíme, jak to půjde, jak nás to bude bavit. A na závěr si povíme, co si o tom myslím. New game, nebo to si tak nějak budeme povídat v průběhu té hry. Před třemi týdny profesor Ellenberg zmizel. No dobře, tak to jsme nestihli nějak. Včera jsem obdržela kryptickou zprávu od něho, že se máme sejít v knihovně. Mohl se vrátit? V této zprávě zmiňoval něco divného ohledně svého výzkumu Death State. Musím ho najít. No, takže jsme žena. O můj bože, to světlo! Co se mi to děje? Co se mi to děje? Ne, dobrý. Tak ještě nám to zrekapituluje náš pohyb. Dobře, VASD se pohybujeme, šipkama uhýbáme a ability a itemy používáme QER. No, celkem jednoduché. Tak. Má to nějaký charge? Nebo to můžeme dělat do Aleluja? Evidentně to můžeme dělat do Aleluja. To bude dělaný v nějakým tom RPG makeru, ne? Tohle to určitě. Ale co je tohle to? Bestiary. OK. To jsme asi v nějaký základně, jo. Unlocks. A jasně, můžeme odemykat věci různě. Tam bude seznam nepřátel, který potkáváme. Staty, nic jsme neudělali ještě. Itemy, nic nemáme. Dobrý, jdeme dál. Jdeme asi tudy. Počkej, Qčko, Ečko, Rko, nic. Tak ještě asi nemůžeme, protože jsme v nějakém, řekněme, bezpečným. Tady zřejmě vstupujeme do toho portálu. A ještě by bylo docela fajn zmínit teda, co se jí stalo, protože ona se tak nějak jako vznáší, levituje a svítí jí ruce. Tak jdeme. Máme achievement. How long has been since was something... Has been since there was something new, cože? Jsem nový. OK.
Takže cestujeme. Oh. Wow. Ečko nic nedělá. Já... Aha! Dobře. Ta střelba je automatická. Jasně, no to je ten bullet hell, že jo? Tenhle žánr úplně... Nemám prozkoumaný, takže... Jo, vlevo máme nějakou, jakousi manu. Máme, uvidíme, počkej, vyzkoušíme tu schopnost, naši tu abilitu. Tady máme inventář. OK. Tady zkusíme... spotřebovalo to veškerou manu. Teď otázka, jestli to spotřebovává tu manu jakoby na základě... Jestli to fakt stojí tolik tý many, co nám to spotřebovalo. A nebo... Jakže to vezmu, čím to vezmu? Beru automaticky, ale tohle vzít nemůžu z nějakého důvodu. Jo, jasně, ono to stojí. Teď otázka, jestli to třeba... Čím víc máme many, tak tím větší damage by to mohlo udělat. Ale tam je nějaký s helmou. Oh, on taky pálí. Se nenechá. Nějaký krystaly. Jmenuje se to pevnost kost. První vrstva, první patro, asi nějaká úroveň první. Dobrý. Zatím easy. Máme relik nějaký. Že střílíme na dva extra nepřátele. Ještě něco jsme tady... Ale... To je obchod. Haha! 25 máme zlatáků, nebo peněz, dolarů. Tady to stojí moc. Proč to nabízí ta hra obchod, když... Když stejně nemůžu mít tolik peněz zatím za to, co jsem tady udělal. Nic. Tenhle portál asi nás dá, dostane někam jinam. Impové nejsou to, co se zdají být. Mám takový pocit, že z toho bude za chvilku docela brutální masakr. Čím víc tady bude těch nepřátel. Oh, co to je za... Oh. Zatím celkem easy. Zatím celkem easy, možná až moc easy. Nechci to zakřiknout. Co je tohle z toho? Sacrificion. OK, the master seal has been weakened. Připadá, že tady jsou věci, co bych měl dělat, ale přijde mi, že mi ta hra úplně nedává jakoby dobrý návod k tomu, co mám teda dělat. A musíme to tady prozkoumat. Truhlička, paráda. Máme nějaký potion. Ani nevím, kde jsme se zranili. No teďka už vím teda, kde jsme se zranili, ale předtím. Tady jsme se zranili. Začíná to být. Ono hodně velkou roli bude hrát... To je nějaký silný parchant. Bude hrát...
ten prostor, ta mapa. Protože je to hodně místy takový strašně úzký. A některý ty potvory vyžadují docela dost damage. Fires jeden extra. Počkej, to můžu vzít. Teď ale nevím, který mám. Dobrý, no. Se nepsalo. Hele, ono to zabilo. Au. Jo, přesně tohle je docela napad. Ou. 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 Začínáme umírat lehce. Lehce hodně, máme už jenom půl zdraví. Ani dobrý. Ale hlavně, že to je easy, že? Nemám tady někde lékárničku ještě nějakou, tady akorát mana. Hoši. Ale táhle je zdravý. Dobrý. Je škoda, že tady není nějaká mapa. To by se docela hodilo. No, zatímco to ten Dungeon Souls bylo hodně jakoby na čas. No ne, jakoby to bylo hodně na čas. Tak Death State je spíš... Je spíš takovej... volnější. Ten postup tam... Co to je? You feel darkness closing? A možná nemůžeme přece jenom setrvat příliš dlouho v jednom... dungeonu. Musíme jít dál. OK. Tak. Zdraví. Mám takový pocit, že nám to trošku přidalo půlku. Ještě jsem teda nevyužil ten dodge. Zatím teda nebylo potřeba, takže... Au. Au. Aha. Člověk si na to musí trošku zvyknout asi. Dobře. Au. Max HP 1. Super. Penízky. Tak ještě by to chtělo ale nějaký ten obchod taky. Oh, ten je docela nebezpečný, tak tam ještě nepůjdu. Zkusíme obejít. Jo, shit. Začíná být docela zajímavý. A myslím si, že to bude ještě daleko zajímavější. Ale už teď vím, že mi to rozhodně nepůjde. Vzhledem k tomu, že už mi to nejde teďka. A ono nás to taky trošku zrychluje. Je zajímavý teda, že to nestojí, že to nic nestojí. Přijde, že by to možná mohlo něco stát. Co je tohle z toho? Follower Fires Plague něco. Že tady by to mělo být. Tady truhla, tam jsme byli, tady jsme to všechno, hele, zdraví, ty krása, jsem to minul úplně. Tady máme, no výborně.
A za chvilku se dostaneme na plný HPčka, krásný. Truhla, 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 no ty bláho, už jsme na plný. Bomb. Máme bombu, a co je tohle? Pickup. Počkej, kde se to dozvím? Tady se to nedozvím. Jo, Erkem. Oh! What the fuck? To mi takhle zůstane, nebo to je omezená? Omezený trvání. To je dobrý. Hele, mana, to si vezmu. Vypadá, že všechno. A boss. Tak aspoň jsme... Šarsahel. Wow, shit. Shit. Oh, bomba. Cípni Šarsahele. Šarsahel. Jo, máme ho. Je po něm. Nice. To byla open eye. Oh, co je tohle? Ingest unknown organ. My pojídáme orgány. Plague damage plus 30%. Doufám, že jako my děláme plus 30%, ne že nám dělají 30%. tak boss byl docela easy. Dobrý. Swamp Thing achievement. Samý achievementy dostáváme. In first game here I was like, you except stronger, better. Když jsem poprvé přišel, byl jsem jako ty akorát silnější a lepší. Takový starý dědula. No, takže cestujeme do dalšího tady nějakého portálu. Tak si to pojďme postupně... Postupně si to tady pojďme nějak jako uzavřít. O čem, že to ten Death State je a hlavně jaký to je spíš. O čem, že to je vidíte. Vidíme a hrajeme. Wow, to byl nějaký miniboss. Co to dělá? Damage plus 10%, super. Death State. Hraje se mi teda líp než Dungeon Souls. Ale... Ale přijde mi to možná zase na druhou stranu až jako moc lehký. Ještě úplně nevím, jak je tady že dělaná ta smrt. Když umřete, tak co se úplně stane? To si můžeme vyzkoušet, možná se tady necháme zabít a uvidíme. Takže to můžeme pak zkusit. Každopádně ovládání je úplně v pohodě. To je krásný. Možná ta úhybová mechanika je taková... Hele, obchodník. Je taková nedodělaná. To je hazard. Dobře, tak prostřední. Počkej. Kde je? Nic nemám. Tak to je skvělý. Tak to je bomba. Tak se mnou ta hra pěkně vyjebala. Šup, bouchni. Tak. No ale jinak jako ovládá se to skvěle, potvory tady jsou zajímavý, možná ne úplně tak rozmanitý zatím. Mohlo by to být třeba rozmanitější. Třeba bude časem, tady to vypadá, že to je takový... Proč nemůžu tady projít? Tady to vypadá, že to je takový pomalejší než... některý ty jiný hry. Au. Tady... ono to ještě vybuchuje. No do prkínka. Ta ještě byla někde, ne? Byla tady někde? Já se stejně chci nechat zabít, takže... To je jedno. Relic. See more, move faster. OK. No. Levely jsou takový v podstatě všechny... Jako nejsou úplně stejný. Jsou hodně členitý, je jich hodně. A možná jsou... Jako mi přijde...
přijde trošku málo intuitivní, že občas se můžete v nich ztratit a úplně nevíte, kde jste. O to samozřejmě pak asi je ta Open Eye lahvička tady, co máme teďka, jo, napijeme se a vidíme teda. Tamhle máme ještě pár nepřátel, který můžeme zabít a to je všechno. Tím jsme vlastně prošli celý tenhle ten, tuhle úroveň a můžeme jít zase dál. Tam jsme našli portál, tak se přesuneme. Vidíme, nemáme si ještě jeden portál. A kde by mohl profesor Ellenberg být? A uzavřeme to tady, necháme se zabít, abychom viděli, jak vypadá smrt. Chybí mi tady jakoby rozmanitost těch nějakých zbraní, nebo jo, prošel jsem, už procházím pátou úroveň, jednoho bosse jsem zabil a dělám furt to samý. Furt střílím nějaký růžový cosi. Získal jsem knížku, která střílí jiný růžový cosi. Předtím jsem měl jinou knížku, která střílela zase růžový cosi, akorát to vypadalo trošku jinak. Měla to jiný tvar. Takže tomu tady trošku chybí ta rozmanitost, mi přijde. Nepřátelé jsou v klidu, levly taky docela v pohodě. Ale prostě nevím. Tohle není tak nějak na 14,99, za který, nebo který za to chtějí. Auf. Ale to mavne nám obrazovka, postupně ztrácíme život. Se necháme zabít. Můžeme přestat střílet, vlastně já můžu takhle přestat střílet a akorát. Tak jo, jdem na to. Zapte mě. Trvalo to trošku díl, než jsem si myslel, že by to trvalo. Jo, já jsem tam měl ještě jednu věc, já jsem nevyzkoušel ten předmět tím Ečkem, sakryš, to jsem mohl zkoušet. Takže máme 1310 skóre. Odemkli jsme tajemství v knihovně. Nějaký pečetě planaru, hard mod, altars, ok. Press any key to continue. Nějaký nový unlock. A přesouváme se asi zpátky tady domů. Takže jsme odemkli něco, jestli chci jako náročnější challenge. OK, takže tam je vyšší obtížnost v podstatě. No. Co to je za borce tohle? Aha. Scar. Close explosion. OK. Dobrý, můžete přepínat ty hráče, to je taky dobrý. To je taky fajn. Co mi líbí, tady pak můžeme různě prozkoumat ty naše věci, co jsme nazbírali, odemkli a tak dále, tak dále. No, takže Death State. Je to dobrý, hraje se to dobře, možná bych tam jako větší rozmanitost trošku zatím, ale to asi člověk odemkne časem, že jo. Ještě můžeme teda v rychlosti, tam moje připomínka toho, že to je málo rozmanitý, co se střelby týče, tak se podíváme na tohle Skara teda, když už máme. Jasně, jdeme od začátku, tak pojď. Stejný růžový blbosti střílí. Nevím. Možná časem nazbíráte něco, odemknete, těžko říct. Je tohle se jenom tak jako zkušební. Hele, teď se mám achievement Noob Lord, to je krásný, protože jsem odešel. No nic, Death State, jo, pokud máte rádi tenhle žánr, není to špatný, není to vůbec špatný, mohlo by to být lepší, ale není to špatný, asi tak. Palec, budeme dávat palce nějaký, nahoru, dolů, tak nějak jako oka. Je to oka, viděli jste sami. Za tu cenu jako ne, počkejte si na slevu, pokud byste to fakt vyloženě chtěli, ale ta hra jako taková není špatná vůbec, není vůbec marná, takže
myslím, že tomu odpovídají i recenze na Steamu. Hrál to teda sice strašně málo lidí, ale má to hodně dobrý kladný recenze. A myslím si, že jako přijde mi, že ta hra drží karty strašně moc u sebe, u těla a pomaličku je bude odkrývat, což v tomhle formátu tady našem není na to čas si nějakým způsobem odhalit. Ale myslím si, že postupně ta hra ukáže daleko víc a bude to ještě lepší. Ten začátek je jen takový jako vlažný rozjezd. Jo, to byl Death State. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze série Dr. Z zkouší a s hrou Death State. A my se uvidíme zase někdy příště, ať už u nějakého dalšího videa nebo u nějaké další série. Tak čau.